예뻐. No kde jsou? Už je písek a půl. Zde jsou moji přátelé z Gálie. Tady odtud sem, povede dlouhá Alice Furousoch. Budeme jí říkat dlouhá Alice Furousoch. A tady bude hlavní vchod se swingama. A tady bych se mohl dělat taneční sál, jejo. Jo. A volej na svačinu. Ne, stůj, to je znamení mrskačů. Z taháče je mrskač a z mrskače taháč. Polední pauza! Co bude dnes k obědu? Co bys čekal, zase čočka. Co hledáš? Ale ztratila jsem čočku. Já už takhle makat nebudu! Správně! Já si tady lehnu a už se ani nehnu. Správně! No to je vykořisťování! Správně! Aužas! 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 Dovolíte? Aužas! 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 Máme pár podmínek, které když nesplníte, tak už dál nebudeme pracovat. Jsme 8 hodin ve škole, 20 na pyramidě a samý A4. Ne, žádný A4 vzát nebudeme! Aužas! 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 Ticho! Tak já s tím něco udělám. Sugar and spice. So nice.
Peace!